Na začátku mi dovolte jen, abych vás stručně seznámil s důvody a s vysvětlením, proč jsme tento seminář zorganizovali. Zorganizovali jsme ho v rámci občanského sdružení Máša, což znamená Máš alergii. Je to nezisková organizace, která na druhou stranu mě umožňuje organizovat v podstatě vzdělávací akci, oslovovat sponzorské firmy. Takže není cílem této instituce vydělávat peníze, ale spíše shánět prostředky na aktivity, které třeba i vy byste ocenili. V podstatě pokud to lékaři a jiní odborníci, ale i pacienti nebudou oceňovat, tak my zanikneme, protože nás nikdo nebude podporovat. Takže toto je naše druhá akce, kterou jsme zorganizovali. V loňském roce v květnu jsme udělali workshop o atopickém ekzému, který se snad podařilo zorganizovat bez nějakých velkých komplikací. V letošním roce bude druhý ročník v květnu. Bude to v místě budovy Národního muzea. Původně to mělo být v Městské knihovně, bude to v Národním muzeu. Již za velmi silné zahraniční účasti budeme vám rozesílat programy s podrobným rozpisem. Není teď mou snahou dělat reklamu, jenom abych vám řekl, proč takové akce pořádáme. Tento workshop také byl zorganizován ve spolupráci s Přírodovědeckou fakultou. Jako klinický alergolog a dermatolog, tak jsem neustále v posledních několika letech tápal v terminologii ohledně alergizujících rostlin a když jsem hledal v literatuře nějaké informace, tak z českých informací jsem narazil na některé publikace z časopisu Vesmír ze 70. let, ale souhrnně tuto problematiku až na Českou alergologickou společnost nikde v nějaké literatuře jsem nenašel. Proto jsme to zorganizovali a byl jsem moc rád, nevím, proč to nefunguje. Asi jsem se někde zasek. Byl jsem moc rád, když pozvání na koordinaci toho workshopu přijal jeden z těch nejzkušenějších v dané problematice a dlouholetý předseda alergologické společnosti, pan profesor Špičák, kterého tady vítám. A taky jsem byl rád, že vlastně se našel student postgraduální z katedry botaniky, pan magistr Vojtěch Abraham, který strávil spoustu času focením rostlin a přípravou seznamu, který jsme vám předložili s latinskou terminologií, českou terminologií, seřazením. A jak uvidíte i v průběhu workshopu, není to jenom opisování již původně publikovaných věcí, je tam spoustu nových odborných informací z hlediska taxonomie, ale i nomenklatury. Pak jsem chtěl poděkovat za příjezd dvou zahraničním účastníkům, kteří se za chvilku tedy snad objeví. Paní doktorka Agdis, člověk, který má titul šéf imunodermatologie, ale je to spíše imunolog, a její manžel je imunolog, výzkumník, která přijala pozvání a bude přednášet na téma imunologických mechanismů vznikajících při alergické reakci. Jsem i rád, že toto pozvání přijala, že máme možnost slyšet informace od zkušeného odborníka, ale zároveň z jiné země, aby trošičku jsme zpestřili to naše české prostředí a české informace, ale i zároveň, aby jsme měli možnost vytvoření osobních kontaktů. Druhým přednášejícím, který se taky za chvilku objeví, je pan doktor Altman, což je
biochemik z Vídně, který velmi nedávno publikoval souborný článek v časopise International Archives of Allergy and Immunology, kde popisuje biochemickou strukturu alergenů, ale zároveň vedle proteinové struktury cukernaté složky. Jak uslyšíte od paní doktorky Agdis a poté i od pana doktora Altmana, látka, aby byla alergenem, tak buď musí mít nějakou proteinovou strukturu, která má poměrně jednoduchou lineární charakteristiku, a cukernaté složky, které se na ten protein navazují, vytvářejí trojrozměrnost toho alergenu. A mnohdy právě to prostorové uspořádání alergenu, tedy ten popis od biochemika, jsou velmi důležité pro to, aby věc se stala alergenem anebo přestala být alergenem. A je to důležitá informace nejenom pro nás, pro klinickou praxi, ale i pro diagnostiku kožních testů, ale i laboratorních testů a zároveň i pro imunoterapii alergeny. Pak jsem samozřejmě chtěl velmi poděkovat všem přednášejícím, kteří pozvání přijali, a myslím si, že v rámci svých přednášek jsou to jedni z nejzkušenějších odborníků a myslím si, že jednak nám podají aktuální přehlednou informaci, ale zároveň nám i umožní diskuzi, protože cílem tohoto workshopu není jenom vyslechnutí si problematiky, ale i možnost přímé komunikace a diskuze, eventuální vysvětlení si nejasností a vlastně posunutí této problematiky dopředu. I proto jsem vám dal seznamy, které připravil pan magistr Abraham, do kterých si můžete vpisovat, mít k tomu připomínky, tak abychom na konci dnešního workshopu anebo i v průběhu letošního roku či dalších letech mohli tento seznam co nejpřesněji pojmenovat, určit, a tím potom jsme lépe problematice rozuměli a uměli lépe diagnostikovat a léčit. Zde jsem jenom na tomto obrázku chtěl demonstrovat, co mě k přípravě toho workshopu vedlo. Pořizoval jsem si v průběhu několika let řadu knížek, řadu citací, abych se v tom zorientoval, a protože jsem se v tom nemohl vyznat, protože nejsem botanik a spousta informací se změnila, tak jsem si pojmenoval body, které myslím, že jsou důležité, protože za několik posledních let došlo ke změnám v taxonomii, to znamená v popisu příslušnosti rostlin, došlo k řadě změnám v přírodě, ať už na základě klimatu, nebo to, že pěstujeme okrasné rostliny, nebo v podstatě rekultivujeme naše životní prostředí. Zároveň také daleko více cestujeme, přemísťujeme se z různých pásem do jiných a vystavujeme se jiným alergenům, které nás mohou ohrožovat. A dalším bodem je, že vlastně došlo v medicíně, ale i v botanice k novým poznatkům, které jsou důležité pro diagnózu a léčbu alergických pacientů. A zároveň jsem chtěl tímto workshopem propojit ta dvě pracoviště, přírodovědeckou fakultu a klinické obory, a možná z toho dnešního workshopu, kdy si budete moct odnést kontakty na jednotlivé přednášející, mohou vzniknout další pracovní vazby, ať na půdě čistě lékařské, nebo mezi přírodovědeckou fakultou a lékařskými fakultami. Tady jsem jen v několika bodech chtěl popsat změny v taxonomii a literární odkazy na zdroje informací, které mohou být považovány za aktuální, tak abyste netápali v knihách jako já. A ještě k té taxonomii vám pan magistr Abraham řekne nějaké další informace. Ohledně nomenklatury, což aspoň pro mě byl velmi častý problém,
tak jsou zde zase další odkazy na 2 databáze, které popisují alergeny, jejich epitopy, ale i v rámci odborných společností pro alergologii v rámci Evropy a v rámci Spojených států. A vlastně na základě všeho, co jsem před chvílí řekl, předpokládám, že se nám podaří zpřesnit diagnostiku a vlastně i léčbu našich pacientů. A na základě všech těch informací, zase, které jsem před chvíli zmínil, tak jsem formoval strukturu toho workshopu od obrazového atlasu rostlin, protože sám jsem řadu rostlin neviděl. V některých knížkách, ve kterých jsem je zahlédl, tak mi nebylo jasné, o jaký druh se jedná, který se vyskytuje v českém prostředí, který jenom v zahraničí. Takže od obrazového atlasu přes pilový monitoring, které se také týká těch alergizujících rostlin, přes biochemické charakteristiky alergenů, přes imunologické mechanismy vedoucí k alergiím a pak kritéria, která souvisí s laboratorní diagnózou, s léčbou, s nabídkou firem, které v českém prostředí figurují, s tím, že se nejedná o komerční sdělení, nebo částečně asi ano, ale hlavním cílem účasti těchto firm je, aby nám skutečně řekli, co je v jejich portfoliu ve vazbě na náš pilový atlas a na pilový monitoring, abychom v podstatě neobjednávali třeba alergeny k prick testování a k imunoterapii, které se ani v našem prostředí nevyskytují. Zároveň eventuálně, aby nám sdělili některá nová fakta k biochemické struktuře alergenů, protože příprava alergenů pro kožní testování, pro imunoterapii mění biochemické vlastnosti alergenů a je možné, že provedeme správnou diagnózu a léčba nefunguje jenom proto, že trojrozměrná struktura příslušného alergenu již neexistuje a zmizel imunoterapeutický potenciál. Toho se pak týkají vlastně mechanismy působení imunoterapie. Problematika rekombinantních alergenů je hodně moderní. Někteří lékaři v tom vidí budoucnost. Já si myslím, že to budoucnost má, ale jenom určitou, což zase uslyšíme v diskuzi a rád bych tuto problematiku otevřeně diskutoval. A pak od pana primáře Fuchse uslyšíme vlastně takovou tu známou vazbu mezi pilovými alergiemi a potravinovou skříženou alergií. Zde jsem odcitoval některé literární odkazy, které považuji já za důležité. Budu rád, když mě doplníte tento seznam. Seznam pan magistr Abraham ještě rozšíří. Zde jsou knihy a zde jsou články, publikace. V podstatě poslední 4 jsou velmi aktuální. Vidíte, že je to rok 2006 a začátek roku 2007. Kde pokud zde v tomto článku se nedozvíte, co byste právě chtěli, tak tam najdete zase další literární odkazy na celou danou problematiku od těch nejpřednějších odborníků. Pan doktor Altman ve zmíněném článku a paní doktorka Agdis, která dnes tady bude přednášet, zase byla spoluautorem této publikace. Pan doktor Valenta se měl také zúčastnit našeho workshopu, ale z časových důvodů jsme se dohodli, že možná příští rok, pokud se nám podaří ten workshop příští rok zopakovat také. A tady jsem jenom uvedl katalog OBI jako v podstatě potenciální nabídku cizokrasných rostlin, které se čím dál více pěstují na pozemcích majitelů soukromých domků, ale i v parcích a jsou vlastně novým zdrojem alergenů v prostředí, ve kterém se původně nevyskytovaly. Tímto obrázkem jsem chtěl svůj úvod uzavřít a poděkovat vám za pozornost a popřát vám snad příjemné
zážitky a budu počítat s tím, že budeme navzájem diskutovat a uvidíme, kam se to odvine. Děkuji zatím za pozornost.